píše přímo nebo mi volá. Jako neřeknu, že by to bylo jednou, jakože prostě prozvoním ti, ale mi pořád jde volat, to je to nejhorší právě. No, víte co, kašlu na to. Já si vypínám mobil, teda nemůžu vlastně si mobil, víte co, kašlu na to. A prostě teď, to vezmeme tak. Dneska je 25. díl. Zítra by měl být 26. díl, příště sobotu by měl být zítra pátek, vlastně máme mít zítra díl, no. Uvidím, jak to budeme stíhat, protože vážně zítra by se měl mít ještě nějaké videjko, teda ne as videjko, ale měl by se mít nějaké obyčejné video, pokecání, ale no, uvidíme. Co se tak vyvine. Jak se to vyvine teda ten den. Všechno je možné, že se změní trošku, ale uvidíme. Možná nám to zase dneska vyjde na 2 díly, možná na 3, uvidíme prostě. Ale jak jsem si všiml, tak vás baví hodně prankovací videjka. To což jsem rád, jakože vás to baví, protože tím ukazujete, že vás to baví, takže by jsem neměl mít problém natočit další takové blbinky prostě. Jak jsem řekl asi já. Jo, tady už je konec prostě. Vidíte tam měsíc, Minecraft a no, prostě povolám. Jinak ten sníh už taky tady, myslím, že asi už do, ještě po Silvestru tady trošku bude ten den poslední, ale pak už taky bude tát, protože už bude přicházet jaro. Takže ať nemyslíte, že jsem vás vykašlal se na to celou zimu, ne. Já jsem byl radši, kdyby tam sněžilo, jako prostě tady, kdyby začal sněžit a OK, byly by lepší Vánoce, ale no, to se asi nestane. Jako pěkně mám představu, to je to jo, ale pochybuju. Nadarmo pochybuju, protože vemte si, kdy naposledy pořádně začal sněžit. Aha. Pardon. To byla chyba, protože tady to nemá být tady. Takže to pak budeme bourat, OK, nevadí, ale teď se nám tady použijeme poslední 2 bloky a nemáme, takže konec videa. ne, já si dělám srandu, já mám vždycky bloky nějaké u sebe. Jo, to jsem vám neukázal, vlastně, aby jsem vám řekl, kam jsem si vlastně dal ten obrázek, a teď trošku pozastavím, tak teď můžete kouknout, mám přijdu tady, mám tady i vánoční, no teda zamilovaný stromeček, to taky budeme stavět vánočním, teda už po vánočním díle, protože to už je tak ani nejvánoční stromek, to je taky obyčejný ten strom. Tady taky budeme mít, takže na to se taky můžete těšit. Ukážu vám pořádný strom, jak tady stavím ani každý rok ne, ale každý ten, no, neříkám každý den, ale pokaždé, když mi skončí svět. Pokaždé, když mi selže svět. Já bych tady postavit nový, říkám, tyhle už zase musím další nový svět a zase nová, jako novou sérii, tyhle by to, já vždycky říkám, to už je 3. série z našeho kanálu, protože náš kanál má už 3 díly Minecraftu. Ani ne, my už máme 136 videí, a takže to je 137, ano, takhle. Teď už to říkám dobře. Šup. Tak, takhle bychom měli, ne. Nevím, co jste věděli o nevím, co jste věděli o tomhle týdnu už jak kdyby. Ten klip. Tak, já teda až moc ne, nic.
moc nic zajímavého teda ne. Protože jako tento, no, nebudu takhle mluvit přímo, ale tentokrát jsem si moc jako, když jsem si s čím vyhrál, tak to ani ne. Jenom s tím jako, že prostě ty videjka vycházely dříve, že jsem se vlastně vrátil tomu, by jsem chtěl říct si těm svým videím, které jsem tak jako měl rád teda i. A jsem teda rád, že jsem se mohl i vrátit ke svém, neříkám jako povinnostem, ale ke svému, ke své zábavě natáčení na YouTube. To mě v tomhle roce potěšilo, že jsem se zase k tomu vrátil, že jsem se na to nevykašlal, že jsem se nevykašlal na vás lidi. To mě pobavilo teda, to za prvé. Za druhé mám další nápad, že udělám druhý kanál, pokud to bude možné a pokud nebudu jiný do nového roku. A to myslím, že asi ne. To se neměl stát, že jsem byl jiný. No. I takhle. No a prostě teď tak. Já teď začnu kecat a hned to zničím. OK. Teď takhle. Zase. Protože jak když si to vezmete, tak to pořád zakolapsujeme. My neděláme nic jiného, kromě platiny. Co mi tak zdá, že jsem nic pohodě. Taky že jo. Trochu mi dneska svrbí nos, nevím co. Jak mě tak může svrbět, ale najíme se a budu pokračovat dál prostě. Hodně lidí mi píše, že mám... to je co? Je to tohle vlastně. To je to, co označovalo, kde bude stát ta věž, no. Jo, okay, no to tam pak vrátím. No teď? Asi teď. Teďka se vždycky opravuji dřív, než pohnu jich druhou věc. Což mám... Což se vrátit je. Je to tady trošku hnojím, ale... Říká se, že se čím člověk učí, protože něco poděláte a zase to hned napravíte, protože si řeknete, aha, dělal jsem to chybu, no nic. Ale k tomu se tak nebudu vrátit, ale bych chtěl vážně poděkovat za 100 odběratelů, které byste překonali mi splnit a já bych vám tím chtěl poděkovat strašně moc a nekončím na svém kanálu. Budu dál vycházet videa za ty odběry a i tak prostě si říkám, že někdo tam ze těch 100 lidí sleduje můj kanál. No. Jo. Hop. Tak a já si jdu tady pozbírat ty věci ještě. Rychlo. OK. Dobře. Teď bude tohle. Tak. Takhle ještě to musíme nechat, protože vlastně, aby mohli oni vlastně projít. Teda aby já jsem mohl procházet. No tu třeba když jako řeknu ty že tady ukončíme dneska díl, tak vlezu zase na tu moji slavnou stavbu, tak tam vlezou prostě a ukončím tam díl. No třeba tak prostě a teď řeknu si, hele, to je přesně před rokem, co jsem začal natáčet zase nový svět. A řeknu si, ty vedle, já nechápu, proč jsem tehdy ukončil ten kanál. Už si je můžu vzpomenout, ale myslím si, že kdyby to bylo možné, tak což si myslím, že i je možné, tak bych jsem dále pokračoval v těch svých videích a hlavně bych jsem dál pokračoval i v tom, že jsem koupil ten originální Minecraft, ať